that you're settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true, guess she gave her things I didn't give to you. But I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd bear in mind that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, sometimes it hurts instead. And nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes, their memories made. Who would have known how bittersweet this would take? Carmen, jako, hele, ono se říká to nejlepší nakonec a ono to tak asi je, ale tohle bylo prostě naprosto úžasný. Dokonale procítěný, fantasticky odzpívaný. Objevil jsem tam, nebo ty si mě nechala objevit takový zvláštní, krásný věci v tvém hlase, takový jako chrčení, ale není to nic hranýho. Já jsem si to naprosto užil. Fantastický. Carmen, je to nádherný. Jsi úžasná zpěvačka. Je, viď? Habera stál, jo? Všimla jsi z toho? Já jsem úplně viděl, jak se chvíješ, já jsem musel přijít. Tak nechci si sednout? To bude první přijímutí hodnocení v sedě. Ne, je to takto super. Tak já si sednu. Strašně bolí. Carmen, za mě ty jsi hotová umelkyně a já... Mne sa páči od začiatku, veľmi ti fandím a ja sa úprimne teším na tvoje vlastné piesne, pretože viem, že to tak raz bude a budem ich počúvať. Mě trošku Katka vzala slova, já se taky těším na tvoje vlastní songy, protože já jsem docela blázen na hlasy, na specifickou barvu hlasu, kterou ty máš. Já jsem celou byl takhle. Já jsem ani nevnímal nic jiného, to bylo tak strašně krásný. Jsi top. Děkujeme.